Když se řekne DNA, většina lidí si představí dvouhřečistovou molekulu, tak jak ji kdysi popsali Watson s Crickem. DNA má však schopnost tvořit různé vícehřečistové struktury, na které se vážou proteiny, což je důležité například v regulaci buněčného cyklu. V našem týmu kombinujeme bioinformatické a laboratorní metody, prozkoumáváme genomy mnohých organismů, pátráme po těchto strukturách. Věříme, že naše poznání jednou pomůže například v léčbě různých genetických onemocnění.